Česká pošta čelí žalobě jedné své zaměstnankyně. Renata Ťupková z Pardubic tvrdí, že ji nadřízení v práci šikanovali. Ponižování dokonce dospělo tak daleko, že paní Ťupková musela vyhledat pomoc psychologa. Pošta obvinění odmítá. Jdeme k dalším zprávám. Včera jsme vám říkali o Zdeňku Dvořáčkovi z České Skalice, který žil půl roku v lese. Živil se kořínky a lesními plody. Na pokraji smrti ho zachránili strážníci městské policie. Reportér Filip Půtar se dnes vydal na místo, kde muž přežíval. Pro někoho ale dnes zazněly i dobré zprávy. A překvapivě jde o navýšení platů. Komu porostou, tak to už ví opět. Smutek, slzy a zděšení. Takové emoce dnes provázely soud s dívkou, která letos v červenci v opilosti zabila autem v Jankově na Benešovsku svou kamarádku. O to víc rodinu a přátelé zasáhl podle nich mírný podmíněný trest. I přesto, že dívka už byla kvůli alkoholu za volantem jednou odsouzena. Servisního technika, který právě prováděl údržbu výtahu, přimáčkla kabina. Drama se stalo v jedné bance v Praze. Muž se nemohl ani pohnout a výtah nad ním přidržovali zaměstnanci banky, dokud nepřijeli hasiči. Ti technika vysvobodili. Téměř nic se mu naštěstí nestalo. 9 let ve vězení s ostrahou a 10 let zákaz práce s mládeží. To je trest pro bývalého trenéra pražských florbalistů Marka Jarocha. Vyslechl si ho za znásilnění a pohlavní zneužití svých svěřenců. V Jablonci nad Nisou vypadl dnes ráno z okna v 11. patře panelového domu 11-letý chlapec. Na místě zraněním podlehl. Tragédii se zatím nikdo nedokáže vysvětlit. Případ vyšetřuje policie.